Škoda Auto Vysoká škola pořádala v pořadí druhý ročník události zvané jako Porsche Day. Studenti se tak dozvěděli informace o možnostech zaměstnání v Porsche Interauto.cz. Mohli se rovněž podívat na vozy Porsche 911 či Porsche Panamera a vyslechnout si o nich zajímavé informace v rámci komentované prohlídky. Na programu byly i testovací jízdy Porsche 911. V podstatě se jedná o druhý ročník této akce na Škoda Auto Vysoké škole. S tím, že předtím to tady vedla moje kolegyně předchůdkyně paní Bandová. My jsme spolupráci s touto školou navázali v roce 2015. A co bychom chtěli přinést, tak jedná se především o prohloubení naší dosavadní spolupráce a chceme především studentům nabídnout kariérní možnosti v rámci naší skupiny Porsche Interauto.cz a to nejen v Praze, ale také na našich ostatních provozovnách. Aktuálně máme možnosti praxe pro studenty také v Brně, v Ostravě a v Českých Budějovicích. O stáž ve firmě Porsche Interauto.cz je mezi studenty velký zájem. Výběrová řízení na praktikantské pozice firma uskutečnila například i loni v rámci Career Day. Aby byla upřímná, tak tím, že máme relativně málo pozic tady v Praze, letos otevíráme tu pozici jenom jednu v Praze, tak ten nápor studentů je větší a opravdu ty šance bohužel budou menší. Nicméně třeba v loňském roce ty pozice byly tři, takže je to taky závislé, jak na kterém roce. Pokud je o ty provozovny v jiných městech, jako třeba České Budějovice, Ostrava, tak tam ten zájem studentů je samozřejmě o něco menší tím, že to je vzdálenější lokalita a ty šance jsou potom větší. A jak se samotným studentům Škoda Auto Vysoké školy v rámci praxí daří? Já osobně musím pochválit praktikantku, která u nás působila, i současného praktikanta, tak i kolegové z ostatních provozoven mají velmi dobrou zkušenost s těmito praktikanty a i proto vlastně ty pozice v letošním roce opět otevřely a jsou za to opravdu rádi, že jim ty studenti vypomohou. Pravidelně nabízíme jednu pozici u nás na centrále společnosti, na oddělení Human Resources, PR a marketingu. Další pozice potom otevíráme na našich provozovnách, primárně se jedná buď o oblast prodeje a nebo potom o rotaci napříč různými odděleními, ať už je to oddělení servisu, prodeje, marketingu, skladu nebo dispozic. Škoda Auto Vysoká škola nabízí řadu zajímavých událostí pro své studenty. Letos 21. března se uskuteční další ročník Career Day. Figurovat na něm budou zástupci 20 partnerských společností. Studenti tak získají další možnost sehnat si atraktivní praxi. Ta jim může významně pomoci při jejich dalším kariérním rozvoji. Michal Kvapil, 1. Boleslavská.